pilní a kravský nápad. Kde mám tu mrchu? Tady. Trhni, debile. Tak za kolik, princezno? Orálek za 500, komplet servis za litr. Ale ti dám slevu, že jsi takový pěkný. Hele, a kolik bereš třeba, já nevím, za cokoliv? Za cokoliv. Přitáce? Za 3000, super, beru, ale to jsi z laciného kraje. Jsi nejlevnější tenhle měsíc. No. Za ty prachy já bych nikoho jiného nesehnal. Ani Ukrajince. Tak si nastup, princezno, plásnem si. Že váháš. Jedem betonovat dvorek.